Dobrý večer, přátelé, srdečně vás opět a opět zdravím. Jak jsem řekl, my budeme pokračovat a rozhodl jsem se, že natočím videa ke všem maturitním okruhům, tudíž vlastně to bude nápomocné nejen pro maturanty a vůbec pro všechny studenty, které učím. No ale jelikož já jsem začal tou politologií, tak abychom neskákali, tak budeme pokračovat tak, jak to máme v té naší struktuře, tudíž budeme pokračovat filozofii. V předcházejícím videu já jsem něco naznačil, řekl jsem taková obecná ustanovení a teď pojďme si říct něco konkrétně. Jsme v 6. století před Kristem. Řekové, víte, to není pouze jeden jediný kmen. Jo, je to v podstatě velmi různorodá masa. Jo, není to masa homogenní, čili stejnorodá, ale velmi různorodá. Jsou to různé kmeny. Samozřejmě, velmi rozšířená kultura, velmi rozšířená, dá se říct, civilizace, protože řecká města nacházíme třeba ve Španělsku, na území současného Španělska, v jižní Francii, v severní Africe, dokonce Krym, jo, Chersones, nebo, no a zejména tedy v Itálii a na Sicílii. Takže a v Malé Asii nás to teď bude zajímat především, protože tam na západním pobřeží Malé Asie, čili dnešní Turecko, takový skoro vlastně nejgeniálnější kmen řecky, Jónové, píše se to měkký i, O, jo, Jónové, založili v podstatě takových 12 vzkvétajících měst. No a v těchto městech samozřejmě představte si, že tam to bylo takové centrum, nebo byly to takové, řekněme, tam končily karavany, tam přicházelo zboží z východu, no a v těchto městech pak nakládali na lodě, a putovalo to třeba do těch řeckých ostrovů, jak je známe teď. No a tam v podstatě podél toho Egejského moře bylo město Mílet, jo, Mílet, píše se to s někým, a tam v podstatě vzniklo takové, řekněme, zajímavé vyjevení ducha, jo, kterému my říkáme Mílecká škola. Mílecká škola. Vůbec teď my budeme se bavit, řekněme, o přírodních filozofech. Proč přírodních filozofech? Protože oni se pokusili nějak na základě rozumu, nepředpojetě, zjistit, jaké jsou základy přírody. Jo, z čeho všechno vychází. Jo, mýty něco nabízejí, ale jak jsem říkal v tom předcházejícím videu, právě ty mýty nám nestačí. A krádá se pochybnost, a to vy víte, která má svým následkem napětí bytostného tázání. No a vlastně tito filozofové přírodní jsou spojováni stejnou touhou najít takzvanou pralátku, neboli arché, jo? No, a teď v tom Míletu, v podstatě představte si v roce 640 zhruba, jo, cca, se rodí Thales. Thales, píše se to Thales. Thales. Thales byl skutečně člověkem, řekněme, velmi cestovalým, procestoval celý Egypt a můžeme o něm mluvit skutečně dlouho. Já vám třeba zmíním pár takových věcí velmi zajímavých. On nejspíše skutečně na tom východě poznal tamnější matematiku, astronomii, mnoho dalších věd. Třeba objevil spoustu matematických pouček. A vlastně vy sami dobře víte, že i dodnes jedna z těchto pouček nese jeho jméno. Jo.
Proslavil se třeba tím, že změřil výšku egyptských pyramid, protože v určitý čas změřil jejich stín. Třeba také k úžasu svých současníků úplně přesně předpověděl zatmění slunce. Jo. Zároveň také v podstatě dokázal to počasí předpovídat, ne vždycky se o to know-how podělil, jo, tak on třeba věděl, kdy nebude a kdy bude velká úroda oliv, jo, podle toho třeba skoupil všechny lisy, které potom pronajímal, třeba i tak se zbohatnul. Jo, rozumíte, takže byl to člověk velmi bohatý, byl to také státník, jo, v podstatě byl to takový mocný muž, jako jo, takový bohatý, mocný, no, jako Andrej Babiš, no, tak věřme, že i Andrej Babiš taky jako je i v oblasti, řekněme, filozofických a přírodních věd také tak zběhlý, co my víme, necháme se překvapit. No, a on vlastně podle antické legendy patřil do, řekněme, sboru sedmera mudrců starého světa. A třeba dokázal odpovědět na čtyři otázky, které hýbaly tehdejším světem. Jo? Tak třeba já vlastně budu říkat otázku a hned jeho odpověď. Co je na světě nejlehčí? Thales řekl, poradit ostatním. No a když jako se ptáme, co je na světě nejlehčí, no tak samozřejmě lidská přirozenost je tak uspůsobena, že se zeptá i na antitezi. A co je na světě nejtěžší? Thales řekl, poznat sám sebe. Mimochodem, tuto tezi velmi dobře si pamatujte, brzy na ní znovu narazíme, jo, když budeme mluvit o Sokratovi a o jeho slavném výroku gnothi se auton, jo, gnothé se auton, poznej sám sebe, jo, a poznáš svět. No, potom, co je Bůh? Thales řekl to, co nemá ani počátek, ani konec. No a nakonec čtvrtá otázka. Jak žít v nejdokonalejším souladu se ctností? Thales řekl, když neděláte to, co odsuzujete u jiných. Jo? Takže tak dál. No, od Chaletové skutečně můžeme mluvit dlouho, i přesto, že vlastně nic se skoro nedochovalo z jeho spisu. Jo? Ale i přesto vidíte, jak hodně, řekněme, do dějin promluvil. Samozřejmě jeho působení aktivní spadá do té vlastně, řekněme tak, jakoby 600 a až třeba 560. No a teď vlastně to nejdůležitější, vlastně, že jo, kde on, ten Thales, nacházel pralátku, neboli takzvanou arché, he arché. Thales se domníval, že pralátkou je voda, jo? Že z vody právě vyšlo úplně všechno. Jo? Voda, jo? Hydor. Hydor ve staré řečtině a to Nero v moderní řečtině. Takže toliko Thales. No a v té milecké škole my si řekneme nebo vyjmenujeme tak jakoby tři osobnosti, jo, které si budeme pamatovat pro maturitní zkoušku. Takže Thales a v podstatě jeho současník, jako třeba o něco mladší, protože podle odhadu vědců se narodil někdy tak jako 611 před Kristem, a to byl Anaximandros, jo, píše se to s X-kem. Anaximandros, jo. Takže Anaximandros, jak jsem řekl, rodí se zhruba 611, umírá zase zhruba cca 549. Anaximandros. Anaximandros
To je člověk, který v podstatě s tím tchaletem nějak soutěží o to prvenství, jo? Protože někteří, řekněme, vědci stále nedokážou s jistotou říct, co patří tomu tchaletovi a co patří tomu Anaximandrovi, jako který objev a tak dále. Nicméně u toho Anaximandra my můžeme říct následující a velice konkrétní věc. Jo? A sice, že on za pralátku považuje takzvaný apeiron. Jo, apeiron. Jo, apeiron. Co je to apeiron? Apeiron je něco neurčité a neomezené, ze kterého se postupně vyděluje sucho a vlhko, teplo a studeno. Z tohoto apeironu vycházejí světy a do něho se také navrací. A v podstatě od toho Anaximandra se nám zachoval jeden jediný zlomek a tam je napsána ta slavná věta, kterou já také často říkám studentům a když vlastně si tu větu pamatují, tak v mých očích je to velký bonus, že tyto světy si navzájem platí, si za své, takhle, tyto světy si za své bezpráví platí si navzájem pokutu a trest podle určení času. Jo, takže to je vlastně. Protože furt vycházejí z toho apeironu, vrací se do něj, v něm zanikají a vlastně o ničem nerozhodují. Takže za své bezpráví si platí navzájem pokutu a trest podle určení času. Mimochodem, ten Anaximandros de facto anticipoval mnohé, řekněme, vědecké objevy, tak třeba evoluční princip. Jo, protože Anaximandros se domníval, že skutečně Země původně byla v kapalném stavu a po její postupném vysoušení vznikly živočichové, kteří, ale pozor, nejdříve žili ve vodě a pak postupně, nějak řekněme, se přemístili na souš. Jo, takže vidíte, že v tomto smyslu on nějak jako předjímal, nebo řekněme, tušil evoluční teorii. Zároveň také se pokusil o vysvětlení vzniku hvězd. On říkal, že na počátku Zemi obíhal ohnivý prstenec, ten se roztříštil a jeho střípky stále obíhají zemi, jo, a vyzařují světlo. Takže to je také věc, o které často mluvím, protože se to dobře pamatuje. Takže Anaximandros je opravdu úžasná osobnost a vlastně ten jeho spis, zase víte často, aby vás to nějak, nesmí vás to mást, protože co filozof, tak spis o přírodě. Jo? Ať už ten filozof to tak pojmenoval, nebo ne, ale my prostě říkáme, že napsal spis o přírodě, tak je i u toho Anaximandra. Myslíme si, nebo domníváme se, že ten jeho spis byl, nebo jmenoval se jako o přírodě. No a potom, jako takovou významnou třetí osobnost, z těch Míleťanů bych řekl Anaxiména. Píše se to Anaximenes, pardon, s X-kem zase. Jo, Anaximenes zase za prelátku pokládal vzduch, nebo také, ale vzduch zase také vysvětluju studentům, že když vznikaly překlady těchto věcí, tak to už bylo třeba 18. století, jo, když se to překládalo do národních jazyků a tak dále. A to byl věk velmi materialistický, ta doba už byla těhotná, prostě třeba revolucí francouzskou a tak dále. Jo, bylo to materialistické. Takže jakoby to slovo pneuma dá se přeložit jako duch, jako vzduch. No tak samozřejmě materialista to přeložil jako vzduch. Člověk věřící by to přeložil jako duch. Jo, to je. Představte si, že jako lihovina. Jako co napadne lékaře, když uslyší slovo lich? No, jakože nějaký dezinfikující prostředek. Co napadne alkoholika? No, jakože se to dá požít a je to
Je to skvělé. No, takže řekněme, považoval za pralátku vzduch, nebo spíše lépe řečeno duch, protože pro něho ten vzduch to není nějaké jako pro něho to je oživující, myslící dech pro toho Anaxiména. Jo? Oživující, myslící dech. Proto správnější by bylo říkat duch. No ale jelikož vy máte na zesově mě, tudíž máte i širší rozhled. A proto vy budete vědět, že ať už duch nebo vzduch, jo, záleží na interpretaci, víte, z čeho ten Anaximenes vycházel. No a ten v podstatě také sdílel, řekněme, tu představu o střídání vzniků a zániků světa nebo světů a tak dále. Takže v podstatě teď máme za sebou Míleckou školu, víme, v čem, řekněme, vynikala, známe, řekněme, úplně ty nejznámější osobnosti, můžeme si o nich něco povědět. No a v příštím videu budeme pokračovat a řekneme si něco o škole pythagorejské, no a samozřejmě o té klíčové osobnosti pro tuto školu, a sice o Pythagorovi. Jo? Takže se zatím mějte krásně a ať počátek, který najdete, jo, bude skutečně počátkem dobra.